Máte skvělý podnikatelský záměr? Bezvadný nápad, který chcete rozjet, nebo jste se do něj už pustili? Je inovativní a škálovatelný? Pokud ano, přihlaste se do akcelerátoru startit@csob. Stačí, když na našem webu stisknete tlačítko Přihlas projekt. Najdete tam několik důležitých otázek, které je zapotřebí zodpovědět. My se tak s vaším projektem seznámíme a pokud se nám bude líbit, pozveme vás na takzvaný pitch day. Tam na vás bude čekat porota, které během několika minut představíte svůj projekt. Budete mít tak šanci ji osobně přesvědčit o jeho potenciálu. A pokud se jim bude váš projekt líbit, pak už vám nic v cestě nestojí a my vás pozveme do našeho akceleračního programu. Na výsledek nemusíte dlouho čekat, dozvíte se ho ještě v ten samý den. I se zpětnou vazbou poroty ohledně vašich silných a slabých stránek. Samotný program začíná celodenním bootcampem. Představíme vám, co všechno můžete v programu využít. Například pracovní místa pro vás a váš tým, konzultace nebo mentoring. Uděláme si základní analýzu toho, jak na tom váš startup je a co potřebujete, abyste se posunuli dál. Budete mít také šanci poznat ostatní startupy v programu a zjistit, jak si navzájem můžete být užiteční. Pak už vás čeká řada praktických workshopů, kde se budeme společně věnovat oblastem, které jsou podstatné pro úspěch vašeho startupu. Rozmyslíte si zacílení, propozici, finanční plán, nacenění vašeho produktu a způsob oslovování zákazníků. Na pravidelných měsíčních schůzkách se budeme věnovat tématům a cílům, které jsou specifické právě pro váš startup. Nebudeme se zabývat obecnými teoriemi, jde nám o konkrétní pomoc ušitou na míru. Budete mít také mentora, který je fundovaným odborníkem v oblasti, ve které se nejvíce potřebujete posunout. Během programu vás napojíme na další odborníky, které budete zrovna potřebovat. Finanční, daňové či marketingové experty nebo právníky. Dokážeme pro váš startup zpracovat datové analýzy i zadání pro průzkum trhu. A když budete dobře připraveni, můžeme vás propojit i s vašimi potenciálními zákazníky, třeba z široké řady firemních klientů ČSOB. V polovině programu vás čeká velmi užitečná akce, které říkáme Boardroom. Mentoři, investoři a odborníci z dalších oblastí zde budou tvořit pomyslné představenstvo, kterému odprezentujete, jak jste se za první půlku programu posunuli a v čem naopak potřebujete pomoct. Dostanete 20 minut maximálně koncentrované pozornosti, mnoha chytrých a zkušených hlav, které přinesou nové nápady a podněty pro váš biznis. Po Boardroomu pokračují další workshopy, které vás a vaši firmu připraví na samostatné fungování. A zmínila jsem už vlastně, že celý program je úplně zadarmo. Takže pokud jste připraveni opravdu rozjet svůj biznis, na nic nečekejte a hned se přihlásíte.